Gregorius. Zrzavý. Zrzavý si neuměl vysvětlit, proč osud rozdal karty, takže Gregorius dobře házel oštěpem a zároveň se učil v prestižní klášterní škole. Kdysi přece slyšel, že svět je v rovnováze a každý je stejně důležitý. Chápal to tak, že když je někdo knihomol, bude nemotora na bojišti. Všichni si pak mohou s klidem říct, dobře, ten je vzdělaný, ale nešiká, a tam ten možná blbec, ale olympijský vítěz. Každý v těch počtech cítí řád, jenže ten tady není. Vyhrál jsem. Proč před jedním leží celý svět Podle mě to není tak jednoznačné. a před druhým kuchaný sleď? Jak mě učil můj drahý opat, není správné zůstávat nadmíru v konfliktu a známkou síly je občas ustupovat. Bratře, vyhrál si a korona Viktoria patří tobě.